vítám na slavnostním zahájení této dvojvýstavy, kde dominující je rakovnická amfora, 51. členská výstava, ale zároveň tu máte takový malinký vhled do našeho depozitáře, máte tu díla rakovnického malíře Josefa Jaroslava Krále. Ale než budeme začínat, tak zase jako vždycky bude tu hudba, tentokrát to obstarají jedničky. Na panely si udělala tři, to znamená, že vám tady představuje šetatek, což je trošičku už větší, takový reprezentativnější výběr. Jednotlivé členy já vám je nebudu komentovat, protože to si určitě s nimi tady popovídáte vy sami, ale jako celek, mně se prostě amfora líbí v tom, že každý z těch autorů má svoji vlastní víceméně svoji vlastní parketu, které se v poslední době teda vytrvale drží. A vlastně prohlubuje ten svůj vlastní, takový ten vlastní pohled na svět. Někoho prostě baví. Lidi je rád mezi lidmi, prostě prožívá to společenství s lidmi a výsledek je prostě velmi zajímavý, taky sociální snímky, kdy zachycují prostě
život žánrový snímky, anebo portrét, jo, na ulicích, interiérech, teďka v tomto případě při různých tedy nějakých společenských akcích. Jsou tady pánové, kteří mají rádi přírodu, tak leto se všichni zbláznili a fotí houby, já nevím, kde je vzali. Když poslední 14 dní rostou, teda ve velkém. Ale jsou tam prostě takové ty intimní interiéry, jaksi lesní, nebo prostě takový ty krajní záběry, ale jsou tam taky takový ty velkolepý pohledy na to rozsvícené nebe a jsou tam ještě takový zajímavý často, zajímavý snímky. No a jsou tady takový lidi, kteří žijou ve městě nebo v lidských sídlech a líbí se jim architektura, tak se snaží o nějaký objevný pohled jako na architekturu. Tak tu máme docela takový zajímavý dva podvečery bych ho citoval, tady pana Levinu, který mě prostě trošku přitahuje tím šíleným zrnem. Jo, ale jsou to zajímavé pohledy tedy na naše město a stojí to za to prostě zkusit si takovou věc. Jsou tu lidi, kteří mají rádi prostě předměty, věci, prostě struktury těch věcí. Ty dokonce se pouštějí do takových svým způsobem retro postupů, kdy pracují s černobílou fotografií, to je ta černobílá fotografie. Fotografie dá pochopitelně podstatně víc vyniknout právě té plasticitě nebo té struktuře věcí. A v důsledku toho tu máte taky ukázku několik takových studií vlastně toho takového toho nejintimnějšího lidského prostředí. Prostě amfora má ten záběr široký, jak správně každý spolek nebo každý fotoklub by měl mít. Nepracují nebo nevystavují na téma, nechávají prostě na autore, na svých členech, aby si každý našel tu svoji parketu, aby se předvedl v tom, v čem se cítí nejsilnější. Já věřím, že teďka, až vyběhnete do té výstavy, tak si tam najdete něco zajímavého snímka, protože u toho jsou popisky a pánové tady jsou všichni známí v Rakovníku, protože naprostá většina jako vystavují už leta letoucí, tak si je vyspomínejte, jak k tomu došlo. Já vám děkuji za pozornost.